Tak GTA 3, třetí díl, už na druhém ostrově. Během, tam mimo kameru jsem udělal nějaký sbírání balíčků na tomhle ostrově, takže už tady mám slušný arzenál. A takový ammunition instantní, takže v podstatě už není potřeba vůbec jezdit do ammunition, i kdybych umřel. Tak. Můžu pokračovat v kosičku. Co to bylo, ty vole? Tady prší auta. Pěkný, no. Skvělý engine. Jsou tady telefonní mise a ty já udělám asi až úplně na konci, jako nějaký poslední díl, chci to mít dohraný co nejdřív. Jak říkám, tohle to GTA 3 jako není úplně Salvatore's death comes as pleasurable news. Nejlepší. You're an efficient killer. I like that in a man. Ah, this is my brother Kenji. I think I had a little job for you, but when you're done, drop by my casino and we can talk. My se pro Kenjiho se dělat nemusí. Always trying to play with my My police source indicates that the mafia are watching our interests around the city in a bid to track you down. We cannot continue our operations until they are dealt with. Take out these spying fools and end this vendetta once and for all. I když já mám takový pocit, že jedna z těch misí pro Kenjiho je Grand Theft Aero. A to je taková stavčka, že bych se na ty mise fakt mohl vykašlat, ale to by nebyl challenge. Dělá se všechno. Ty vole. Já jsem mi nedával bacha, co to po mě chce, tyjo. Rozhovory. Sejmi policajní slídili, jo, jasně. Nějakej... Jo, řekli ani B. Jsou mrtví. Blbě, že tady v tom originále není ta mapa. Headless Keyboard, proti vlastně kterýmu je tady ta challenge, tak... Nebo proti spíš se kterým je tady ta challenge, ale to... Přátelský hraní GTAčka v podstatě. Ale tady mám takový tušení, že stačí takhle vzít granáta. Radši ještě jedno. Ty vole, tako. No tak to mi ho jen dej, já to přežil, super. Tohle by ve většinou ty chvíli si člověk odpálí něco vedle sebe. To. Ještě hromada u toho kasína, já to si pamatuju moc dobře. Ještě, že mám tu sniperku. Z té předchozí mise. Jo, oni jsou tady nějak na těch balkonech, ne? Tak to já vylezu nahoru. A chtěl by taky kryt vlastně. Čekaj, to není úplně ideální tam vylézt. Zatím si vyjel všechno dobrý. Tak a teďka by tam, když tam poběžím rychle, mohli ležet ještě těch query, oni mají ty M16 a to je, nebo jestli jsou to M4, já nevím, prostě nějaký tvé ten americký, jo, hele, jedna tam leží, to se hodit bude. Ne, kurva, to bylo rychlý, tak nic. To je zatraceně účinný kvér. Tak když jsme u toho Kenjiho, tak rovnou misi.
sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a gaijin can offer anything but disappointment. Perhaps you could help deal with a situation that has me at a disadvantage. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial. He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point. Ukradně policejní auto, vlastně to, takže policejní stanici a tam se nějaký válet bude, ne? Že jo, je tady. A proč přepínám rádio, když si stejně vezmu policejní auto, kde vůbec rádio nejde pustit? Nebo, jo, jde to. Jo, a kudy se tam jede? Když tady bylo zapalkované to auto, tak typuju, jo, tady právě. Mu to díká. Stup si. Pojedeme. Počkej, my musíme vzít auto, který se dá přesprejovat, jo. Ach jo. Vypadalo to tak jednoduše. A nebo ztratit ty hvězdičky tím, že nazbírám hvězdičky, ale já vůbec netuším, kde v tomhle městě jsou. Jedna je v parku. No, takhle nestratím teda. Je v tom parku, ne? Nebo není? Já nevím, teda. Asi ne. Ale jebat to. To občiju tam. Že přímo u toho paint spray je přece auto, že jo. Nějaká ta blista, nebo co se to jmenuje. Pěkně v klídku. Kde se tady vzali? Vidím to, že tohle ten ostrov bude taky na dva díly. No a ten poslední, tam snad ani moc myslí není, že to bude docela celkem rychlej gameplay.
pokud se u nějakých z těch misí nezaseknu, to je tam... Vím, že to Grand Theft Auto je pěkně, pěkně na hovno. Z lodi se musí sestřelit raketometem letadlo. Problém je to tak nějak jako dobře zaměřit. Teď mu se objeví na obrazovce v poslední chvíli. Tak, to by bylo. Uložit nebo kinči? Já se to radši uložím. Úplně tomu, úplně té hře nevěřím. Bez checkpointů to prostě by se to muselo opakovat znovu. Že bude vždycky ten hlavní. Tady je takový křák a tady jde něco lepšího. Munice mám dost, tak to sbírat nemusím. A dáme toho Kenji. Může se ty mise raději vynechat, protože jedna z misí za toho Reje je, že ho máš zabít. Takže logicky ty mise jsou vlastně k ničemu. A tak neděláme úplně speedrun, tak... No, to je přes... Auto, to není Aero. Tak já tam ještě myslím, že jsem na Grand Theft Aero. To by pro tu Asuku teda, no. Hmm. Takže teď se nedá vyhnout. The man's weakness is motor cars, and he has requested that we acquire him certain models for his collection. Needless to say, we must give him the cars as a gift to repay the debt that I owe him. You must obtain the cars on this list and deliver them to a garage behind the car park in Newport. My honor demands it. Jo. To se sbírají auta teda, aha. Ach jo. Že. To jako taký malinký škrábnutí a už je to zničený. Doufám, že to vozím někam blízko toho Pay and Spray, nebudu fakt na stranu. Jsem to fakt jenom malinko štrejchnul. Tomu autu vůbec nic není. Jo, je to hned vedle té garáže. Super. Takže jenom buď zvědace. Jo, protože to je na čas, jasný. Chápu. Bohužel nemohu se podívat jak na mapu. Jenom tak poslepu odhadovat, kde ty auta jsou.
to box. No, ještě mě to střílejte. Jedno. Jasně. Tak, přeskočí, dobrý. Hele, Infernus. Na ty kyborku je tady, ty. Kurva. No a ještě, že to pejen sprejhne vedle toho jako. Kdyby ta garáž byla na opačné straně města, to by to byla správná stránka. Otravná mise. No, se musí housou, tak radši uložíme. Nějaký rychlejší auto by taky bylo. Tenhle nákupní rodinný vozejk opravdu jezdí všude, vlastně. To zněl dobře, ten motor, co to bylo? Ale to je nějaký to banží. Stůj. První hák. Už zmizel. Tak. Počkejte, Stallion, to je ještě horší než Blista. A jde. Hele ho, to je blbý jajíčko toho obědu, ne? Tak. Štít nepotřebuju, no, víte. Já vám toho Kenčího. Je daleko, tak... Ať je to dřív hotový. Samozřejmě, když se ten Kenji vynechá, tak už není možný hru dohrát na 100%. Takže... Kdyby to mělo achievementy, tak smůla. When trouble looms, the fool turns his back, while the wise man faces it down. The Colombian cartel have ignored repeated requests to leave our interests in liberty well alone. Now they are negotiating terms with the Jamaicans in order to humiliate us further. They are finalizing a deal across town. Take one of my men, steal a Yardi car, and go pay your respects to the Colombians. Our honor demands that you leave no one Yardi alive! Yardi auto se krade? Já jsem si schoval toho kolumbijského kartelu.
Je to tam je na jinou misi. Mám to tušení. Jardýho auto, to jsou takový ty Idaha, ne? Ty mají svůj čtvrt. Těch garáží tadyhle. No. Teď jde o to, aby se vůbec někdo spavnul z těch Jardí. Nebo to je ta ulice. Ne, to musí je tohle, to proto jsou oni. A nejezdí v autech. A tady je ono. Hydrauliku dá se nějak ovládat? Jo, jo, tak to dobrý. Ej. Já ti přestat blbnout. Je to sranda. A konec zábavy, máme misi. Myslím si, že zničit auta. Tak, tady máme jednoho grenády. To se nějak přehodil, ne? Hodička. Jedeš se mnou? Tak si naser. Ještě mi to zničte. Moje auto s hydraulikou. By se dalo možná převrátit takhle. No a to se mi... Líbil jsem. Tyjo, ten RTX efekt, jak se to tam všechno odráží. No, čekáme to tam někde ještě dál. Dobře, tohle ještě líp. Když už tady jsem, životy mám,
štíty taky. Shima, Shima, co je Shima? To be truly strong, it is important that you never show weakness. The businesses fortunate enough to have our protection settle their accounts today. Go and collect the money immediately, so we can enter it into the casino accounts. Derkofer. Další jo. Hej. A to byl Infernus. Tak já si ho vezmu. Ať se drží tradice, že tady se musí krát Infernusy. Já těch písniček tam jsem nahrál určitě víc, a jestli se už asi potří tohle nepajá, nepajá, tyvo. Some young gang just tracked up the place. They took everything. You guys are useless. What kind of Yakuza are you anyway? Ach jo. To je kartel, ne? Zase, tyjo. No, počkej, kam to vede? To je na první ostrově. My to si dělají prdel, ne? Já nechápu, že už do toho prvního GTAčka nemohli dát mapu. Jak má člověk vědět, kde se to nachází? No, Infernus, prdel, tady. A moc nevydržel. Hele, zahraju si na Mr. Trucker. Kde to nepajá? To chci slyšet. Doufám, že to na tom druhém ostrově se to nějak stáčí doleva moc. Pět. Se to řídí hodně zvláštně, to taky jako, že ta odezvu. Tohle. Tady už je to hodně nepřátelský, tady bych neměl moc vystrkovat čumu. No jasně. Naserte si uši. Uzina je lepší, s ní se vlastně dá i chodit.
Jo, na tom ještě něco leží. Derkofer zase. Nečekaně se jet zpátky, jak debil. No jo, tady ještě zbyl jeden balík. 68. To jsem našel všechny, ne? Na tomhle ostrově už. To je za jednou, nebo za dvěma třetinama teda. Já vím, že to je rozdělen tak plus minus na třetiny. Je to se veze sem, tam, asi do těch garáží. Jsem línej to jít sejfovat. To se určitě nemůže posrat. You, how fitting you should choose this moment to show your worthless faith. It would appear your attempts to dissuade the Jamaicans from becoming bedfellows with the cartel were wholly inadequate. Yardie pushes line Liberty streets selling packets of spank like they were selling hot dogs. Those cartel pigs are laughing at us, at me. I will give you one last chance to prove my sister's faith in you to be well founded. Já jsem pro ně tím se dělal. Ještě nadává, ne, tyjo. In rivers of our enemy's blood. No vědět to, tak jsem snad ty mise vypašlal. Ještě tohle otrávná mise, hej, tady si failne, tak snad to vykašlu. Nechám ho zabít, parchanta. Člověk tady pro ně dělá všechnu špinovou práci a ono ještě zjebe jak malý děcko za to, že upustilo zmrzlinu do louže. Cítni. Healer zavražděný. OK. Tak se objevily nějaký dva tady. Kolik říkal, je 8, ne? Tyjo, to... Otravný. Ne, tamhle ten je blíž. Hey,
Vize z ulic, co? Co? Ještě... Tam nejsou furt, jo? No to je ten... Mega Voprus. Čtyři, ještě čtyři teda. Jako kdo vymýšlel takovýhle mise, to... Musel je originální, tyjo. Kde je tenhle ten? Boha. A my se tady objevují další. Já se teď musím se střílet tý dálnice někde. Ne, on to díluje tady úplně dobrý. Bomba. Zbývají ještě dva, tak já vezmu ty doty. Jestli teďka objevili, tak by snad mohli chvíli vydržet na místě. Sakra. Ej. Nesmys. Naj. Poslední blb a je to hotový. Teď už je tam dobrovolný, ne? Jestli se napletu. Tady postupně zmizí svůj, co? Beru uložit, tak akorát to jde. Chudák babka. A vydá, takže mi se pro Kenjiho hotoví. Tak nebylo tak těžký. Tak toto Grand Theft Aero je pro někoho jiného. Pasy vymyslí Asuka. Já mám sniperku ještě. A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career. Jo. Takže. Ono to nedostřelí, jo. To si děláš prdel. A já si myslel, jak to hezky ochčil. Policinč. To se to fakt nedá nějak ujebat.
Odsaď už by mohl jít zabít, ne? Hmm? No já si ujede. Zmizel, tady to mám blízko, tak si tu misi zvednu, ale tohle je kravina. No já vím. Cože to posedu, až budu vylizat z toho člunu. Jo jo, no a takhle ty tak. To bylo zbytečný se bát. No, jede to teda nahoru na to loď. Má rychlejší. To nedá nějak. Tohle je neskutečná otrava. A můžu vystoupit tady, hle, stoče. To bude víc safe, než zkoušet to někde na vodě. No, moc rozumný to nebylo teďka, ty jo. Nejbližší auto je, kdo ví kde. A poník bude muset stačit. Physics, tohleto. Pěkně kurumu. Uložit nebo riskovat misi? 100-100. Pohodička. To bude určitě něco jednoduchého.
Payday. It's my handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called. Who's that, Asuka? You know, I know I've been a naughty girl, but I really need to pee, okay? It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions. Oh, yeah. No, čas, já si tady přepnu rádio, no to je. No jasně, to je to telefonní mise, ne? Jeď tamhle. Kolik je na to času hlavně? Must be Azuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? I know what you're thinking. Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost a few partners, those suckers from internal affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer. But I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me.
Zadavatel misích na záchodech, jak originální skrýš. A kromě vezmeme misi další, jo? He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witchex property down in Newport, some apartment behind a car park. Ay. That's a flush your mark when you hunt him down. Make sure he never talks to nobody. You feel like chilling? To je taková ta mise, jak se mu tam musí hodit něco do toho okna, že jo? Hoď mu tam dáreček, Joe, třeba ho vykouříme. No, a jak se tam asi trefit, jo? A to je... Musí být takhle. A ještě. Teď už to tam bylo. To si děláš. No, tři hvězdy. Asi tady je pain spray. No, to. Vzděj, prdelné. Tohle bude ale sračka. Já jsem ho plus sejbol souzí ty granáty, ty se budou vidět, protože tohle budou opakovat si ještě. Hej. Si ještě několikrát. Se vychytit. No to jo, na první dobrou, hele, já jsem King. U něho se jmenili policajtí nakonec. Tak co, Asuka? Máš nějaký dobrý kšeft? Tak granáty rozhodně nebudu mít držet ve ruce. Maria and I have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed.
Hele, jeden vrak, druhý vrak. Rozsekaný auto si to GTAčko očivně pamatuje. Pěkná sračka ještě. Tam ten byl na 3 hvězdy, ten je na 4. Co to dělám pro osuku zombie se vyprčit? Tak byl pozdě. Oni je přerok od bůzne. Už to vidím. Jasně, prší policajti. Tohle je blbý, tohle je blbý. Vystupovat. No, je to možný tohle. Další auto v prdeli. Nicméně on to kouří furt jako kot. Aby se takticky možná dalo využít. Sice nevím jak. Takovýhle mise, naštěstí už v těch dalších GTAčkách nejsou. Trojka je tuhle těma... ...píčovina úplně prosetá. Jako tohle není normé. Někdo vymyslel tuhle misi, víte? No já hodně nevím, ty brkovně se tam odplatná. Slepá ulice. To by mě z něho chlupatý. Taky ne. No tak to je pejsko. Já to nemám uložený. Já to nemám uložený. Takže než vyzvednu misi, tak napakovat munici. Z tohohle důvodu je nutný sezbírat ty balíčky, to je jako jinak to No ammunition run by v tomhle GTAčku nešel do. V těch ostatních pochoda. Nebo jsem si to mohl safenout, no, taky. Což...
Ty zbraně budou ještě jednou, ne? Jak se přetočí čas. Jasně. To mohlo stačit. No, tady prší ty auta furt, ale tady ten engine je prostě... A já si dám ještě jednou. Absolutně netuším, jak ho sejmout. Vyšlím, spolu tam hodí granát. On je v tom autě, ne, tam, ne? Prostě tak jenom má jenom mafer, hodím granáta, vezmu checkpoint. Ono to neudělá nic. Kurva. Je v autě nebo jenom pobíhá někde? Jo, hra, ho si vidím, to tím ten... Ty prosím tě, jdi s tím? Hromadu lidí, a ten okruh, tomu je nějaký kokot. A on tam cípl, ne? Jo? Sračková misa, ale pobaví nakonec. Klipa máme, hele, já už... Hele, my si prosím, asi odhotový. Tak můžu vzít ještě jednou toho Reje a... Pak si dáme zase pokračování někde jindy. Už jsem chtěl nadávat, ale tohle mi se mi pobavilo nakonec. Ten konec byl fakt dobrý teda. Nevím, jestli to byl bug, anebo se to má stát. Když přijde o auto, tak... Radši spáchá harakiri.
Mě bančí, ne? Jasně, že jo. Já už vidím, jak je toho infernu se beral Kyborg. Napakovat. Zbývá raid. Zatím teda. Nějakou kravinu pro něj jako nic. Pan tam hrajou. Nic. I to. Ale to bude ten film. To je hodně blbá mise. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, they'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. So, good luck. Raketomet. Ten by se mu hodit. I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute. Jo, jak se proto leze. A možná přes tohle. To jsou ale... Mám. Je zabiju Uzinou, to je prostě nejlepší. Nemůžu ho mě štráfovat, že tady. Kdyby jeden schovaný, jo. Uvidím. Jasně. Ty budeš sorry. Kde je ještě ten jeden? Já ho kontroluji, já chci nejdřív vidět, jak se leze pro ten raketomet, pak už zmizí. Takže. Chci už
Uděláme si schodiště. Tak. Ty vole. Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by. Tohle se počítá jako ammunition. Takže tohle nebrat. Stejně je to zbytečný. Raketomet už mám. Stejně mi asi přijdu, ale... Ten by se hodil pro tu zatracenou misi... Pro Asuku, ale... Já se to nebudu sejfovat, schválně, jakou mi dá misi. Takže moje smrt by byla vytrestaná tím, že přijdu o raketomet. Hej. Hit zone nefunguje, nebo co? Important man in town, a soft touch with, shall we say, exotic tastes, the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something. The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it. We're both gonna do pretty well out of this, kid. No, podobně dementní mise teda i ve Vice City. Když jsme u toho, že takové blbý mise nejsou v ostatních GTAčkách, tak... A jistě budu zase hromady policajků, ne? Po každém hlavu, ne? No jasně. Jeden z šesti, no nečekaně. To by mohla popukat, je vždycky mě chvíli sešená tady s Benjím, jo? Nejdřív z něj vytřešu. Ty jo, pojď sem. Teď. Nejdřív jel to v prdeli. Jde to s... Jedem. Jo, kam zmizel ten... Já, musím si ten bolí. Tak se mi teprve na mapě ukáže zase ten... Já, on tam je, jo, byl jenom překrytej. Thank you.
úplně misi na to kašlu. Všech mám dost těch krovin. Jste akorát čas. To bylo jako málo tohle. Si dějí prdel, ne? No to nejde. Ještě spadne do vody, bude mission fail, ne, tyjo. No tak. Teď bude mission fail, tyjo. Ale dobrý, on má je zničitelný auto, ne? Kam jel dolů nebo tady? A samozřejmě, ne, dobrý. Tímhle. To je bez šance. Já to radši seberu, pamatuju, že si vytřeba z další nejde. Musím si jistě sebrat. Jen takhle rychlej bobkat bych chtěl mít taky teda. Teď to sem. Si mě aspoň trochu rychlejší, ale dál od vody. Co? On jde tím tunelem. No a to si jako děláš prdel, ne? Kam chce jako dojet? Je to do normální. Fyziku tady programoval snad slepej pes. Zapálit touto není problém. Myslím, že se o ty páni policajti postarají. Místo pomáhat a chránit, tak škodit a škodit. Jak to tak vypadá. Tak. No hele, je to. Zapal auto. Uložit a srát na to.
Jeďte, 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 tady se nic neděje. No, začíná už mi do toho GTA jít na nervy. Ne, kašlu na to, už se do ničeho pouštět nebudu. Příště si dáme pokračování.